OK, vítám vás u dalšího dílu dokumentární série Bike Swipe Canada 2017. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsem ochutnal vyhlášené kanadské humry, oslavil 150 let Kanady s Akaďanama, užil jsem si krásné výhledy na oceán a náladu mi neskazil ani častý déšť a vítr. Nakonec jsem potkal Petra, se kterým jsem dojel až do Quebecu. No a teď se pojďme podívat, koho jsem například potkal v Montrealu. Camping. But where? So we're kind of around here right now. Yeah. And where is this route bared, right? Yeah. This is a shitty map. Yeah. Well, this is perfect. Yeah. Let's stop. I don't need to ride anymore. Look at this. Room for tents. Yeah. We can have a little fire. Yeah. Tamhle visí naše jídlo, ukrytý před zvěří. And behind me, you can maybe see the eagle. Tohle je Lake Matapédia. Jsme v Quebecu. Tále jdu se svým parťákem Petrem. Nebude to určitě na celou cestu, protože přece jenom má ponorka trošku funguje, že jo. Co jsme vjeli do Quebecu, tak bylo pár kopečků, ale nic dramatického. No. Jeden si Quebec. Takže pohoda. Krásný počasí. OK, přijíždíme k St. Lawrence River, ale není moc vidět. Za mnou není ani jezero, ani moře, ani oceán. Je to řeka, která má 60 km na šířku. St. Lawrence River. Tak dneska jsme měli takový lehčí den, co se týče kilometráže. Najeli jsme něco málo přes 50 km přes Rimouski a teď jsme zakempili v Národním parku Bits v Quebecu.
OK, tak teď jsme tady vyjeli do městečka San Simon a zastavili jsme tu, dáme něco k obědu. A tady je takovej malej stánek bagels, typická věc pro Quebec, pro Francii vůbec. A největší vtip je v tom, že tu je automat na bagely. That's fine now. Oh, so it's gonna come here. But I have to pay first. So number two, unique pay pass, flash tap, Visa. Make selection. Well, how do I make selection? Open door. It says open. There we go. Ha ha ha! You got that on video? Yeah. Too funny. No a v den, kdy jsme přijížděli do Quebec City, jsme potkali tyhle dvě cyklistky, které jeli taky napříč Kanadou, akorát v opačném směru, takže z Vancouveru, což znamená, že si docela mákli. Oh, camping and there is service, right? Yeah, after the ferry or yeah. Jsme v Quebecu a právě jsme se navodili na ferry na druhou stranu řeky do historického centra města. V Quebecu jsme měli každý zařízené vlastní ubytování a odlišný plán. Tak jsme si s Pítrem dali společně v centru pivo na rozloučenou a dál jsme už pokračovali každý sám. Přes warm showers mě ubytoval sympaťák Noah, u kterého jsem přespal a druhý den jsem si udělal volno, abych si mohl projít historické centrum města, ve kterém se konal tradiční hudební festival. Zrovna za mnou hraje Metallica. Tak dneska máme 15. července. Po dní volna v Quebecu jsem dneska město opustil. Rozloučil jsem se s Petrem. Jsem si byl projít město včera. Byl tam hrozný blázinec, hrozně moc lidí, protože se v Quebecu tenhle týden koná nějaký hudební festival. A včera zrovna hrála Metallica, takže hrozných lidí, tak jsem se nedostal úplně všude, kde jsem chtěl. Ale i tak jsem si udělal docela slušnou procházku, takže sice den volná, ale nachodil jsem 20 km.
Já jsem docela vyšťavený dneska. Napojil jsem se na silnici 138, která vede po severním pobřeží řeky svatého Vavřince. Takže jsem změnil jsem stranu. Asi 110 kiláků, cítím se dobře, klidně bych mohl ještě dál jet, ale problém je, že už pomalu zapadá sluníčko. Ok, ráno 5 hodin, jsme zhruba 30 kilometrů před Montrealem. Chtěl si vám tady ukázat svoje místo, kde jsem dneska v noci spal, nebo spíš ležel. A v jednu chvíli mě přišel navštívit nějaký medvídek mýval, nebo skunk, nevím, spíš mýval, ale asi. Samozřejmě jsem ji chtěl dobývat do tašky s jídlem, ale nějak jsem ho zastrašil, ale málem mi šlápl na hlavu prostě, jak jsem byl zachumlaný. Ok, přátelé, tak po dnešní divoký noci jsem zhruba dvě a půl hodinky od centra Montrealu a připravoval jsem si takový překvapení. A nebyl jsem si jistý, jestli to 100% vyjde, ale teď už to vím, že se v Montrealu potkám s Tomášem Plekancem, který mi ukáže kabinu Montreal Canadiens. Takže pohoda, zrovna mu píšu SMSku, že už jsem kousek od města a ještě musím vymyslet, kde si dám sprchu, abych přijel trošku zkultivovaný, protože fakt po té dnešní noci jsem celý bolezlej od slimáků a všechno. Přijíždím do Montrealu, respektive už nějakou dobu v něm jsem, a je to obrovské město, takže než se člověk dostane do centra, tak to trvá skoro 2 hodiny. A je to hrozná cesta, protože je industriální zóna, všude kamiony a hrozný hrboly, kanály. Šílený, jsem natřesený už jako svin. Ok, jsem kousek od Bell Centra, kde jsem mám potkat s Tomášem Plekancem. Zrovna jsem překonal 2000 km. Pecka. Nejlepší oslava. Všechno sebou, nejde se? Všechno sebou, no. Kempek a tak.
tak jsem se potkal s Tomášem Plekancem, který mě vzal do kabiny Canadiens. A bohužel jsem tam nemohl natáčet, ale aspoň mám fotku. A tady mi dal nějaký energiťáky na cestu. Tak mi to teď docela pošlape. Vyzkoušel jsem tady tuhle stu, která se jmenuje Pickle Juice, což je v překladu lák na okurky. Fakt to tak chudná, je to hrozně hnusný. Ale asi to bude dobrý speed boost. Přátelé, tak právě opouštím Montreal. Máme další pohlednice na poslání. Je to tam. Přátelé, to bude, uvěříte, co jsem dneska našel na benzínce. Tada! Český staroprovod. A za mnou můžete vidět, poprvé vidím ukazatele na Toronto. Nejdeš, Toronto je ještě asi 500 kiláků, ale pustý. Po nějakých 15 kilácích mám první vážnější píchlou duši. Ta minulá stačilo to jenom dofouknout, ale tohle je blbý. Píchlá duše se vyřešila. Zajel jsem do obchodu Giant a normálně mi to tam vzali do dílny a vyměnili. Pak jsme zjistili, že mám sjetou už zadní gumu a to fakt jako pořádně. Ono není se čemu divit po 2000 kilometrech s takovou zátěží. A tak tam byl takovej jako pozdvižení, že přijel prostě cyklista, že nikdy neviděli nikoho, kdo jede napříč Kanadou na kole. Hrozně se divili, že mám všechnu váhu na zadku, tak to zkusili zvážit a jejich váha váží jenom do 25 kg. A takže to začalo házet error a pípat všechno, takže odhadujou, že vezu tak 35 až 40 kilo. Zajímavý zjištění, můžete se podívat na videu. It says error. It doesn't even actually register it. No? No. Okay. Let's see how far it goes. So these are pounds? No, kilos. How much is it at? It says 17. Go, it's 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. That's up on 25. So it's probably, I guess 35 kilos. Wow. 35 to 40 kilos. No a nechal jsem tam teda $70, protože jsem si musel koupit novou zadní pneumatiku. Trošku mi to i seřídili, přehazování a vycentrovali zadní kolo, protože to bylo fakt špatný. No tak, tak zase chvíli můžu jet. Přátelé, 22. července a právě vyjíždím do Ontária, 25. den jízdy.
Tak takhle jsem projel frankofonní část Kanady. Příště se vrhneme do Ontária, největší provincie, ve které jsem prožil spoustu zajímavých příběhů. Tak si to nenechte ujít a u dalšího dílu Bike Swipe Kanada se na vás budu těšit. Nezapomeňte taky sledovat moji facebookovou stránku Bike Swipe Kanada 2017 nebo hashtag Vojta Malej.